Takže my tady momentálně stavíme portál a chceme se zeptat, tak jak se vám vede na stavbě, mladý pane? No to víte, no, tak jako rekonstrukce probíhá podle plánu, zatím se to tady můžeme kouknout, se to tady ustaví, jo. Jde to podle mého plánu, takže můžu říct, že dneska večer asi to bude docela divoký. Bude se hrát nějaký zajímavá hra a podle návodu zatím nám to jde skvěle teda, jo, ještě nevím, jestli jsem to říkal, jsem tady stavbyvedoucí, jo. No, já nevím, jak vy, ale mně to přijde, že náš portál za chvíli bude dostaven. Sice jsme u prvního kroku asi z 15 a jsme tady už od takových 15 minut, ale to nevadí vůbec. Takže, no, tak to bych jako, tím bych tady ten rozhovor ukončil, jo. Tak jo, děkujeme vám za rozhovor. Takže dobrý večer. Právě teď tady probíhá stavba, já jsem zástupce stavbyvedoucího Viktora Mrázka, moje jméno je Ondřej Krupička a můžeme se podívat, jak to těmto dělníkům a stavbyvedoucímu zatím jde. Pojďte za mnou. Dobrý večer, já jsem Vítek. Pane stavbyvedoucí, jak vám to jde? Práce je moc těžká, musím říct teda jako docela se tady potím, víte, no a máme tady, už to máme skoro hotový, stačí jen tady ty dvě poslední desky tady dát, víte, on to Franta blbě to tam namontovali, že jo, takže jsme to tady museli celý. Dobrý už, a co říkáte na zástupce? Zástupce pracuje úplně skvěle, normálně ten tady maká jako hodinky. To jsem já, děkujeme. Tak, my vás zdravíme na naší odpolední hře. Mám tady s sebou Davídka a Davídku, pojď nám říct, co budeme dělat. No, budeme chodit s příšerkama, no a budeme bojovat o svoje životy. No a snad to bude zábavný, já se už na to hodně moc krát těším. Tak, ukážeš nám prosím tě, jak ty příšerky vypadají? No, vypadají třeba takhle. Tak, tady máme příšerku, ty hvězdičky to je, jak je silná, a tady má svoje silné stránky a slabé stránky. Tady zezadu máme ještě kolik má životů a ty můžou děti během hry ztrácet, když prohrajou souboj. Tak co teď dneska hrajeme za hru? Dneska hrajeme souboj příšerek, takže jsme teď v lese a děti mezi sebou bojujou, mají svoje kartičky, kde mají různé úrovně a silné, slabé stránky a musí se navzájem pozabíjet. Přesně tak. Jakou máš kartičku, Petě? Ukážeš nám jí? Tak tady můžeme vidět, že Peťa má 3 životy, takže to je skoro nejsilnější, nejvíc je 5 hvězdiček, tady má srdíčka, má ještě všechny, takže skoro vyhrává. Super, tak a co ti daří? Hodně štěstí, běž zabíjet. Tak, tady můžeme vidět bojující. A? Tady už někdo 2krát prohrál, chtělo by to doplnit životy. Jak se cítíte, pane? Byl jsem stavbyvedoucí, teďka zabijím ostatní lidi, je to fakt skvělý teda. Děkujeme. Tady na tomhle stanovišti se může přidávat úroveň. Mně se zatím nepodařilo to odhadnout a jdu se zeptat na tu hádanku. Hádanku chcete slyšet? Dobře. Jsem to, co každý zná, ale nikdo neviděl. Jsem ticho v místnosti a hluk ve snu. Nemám tělo, ale dokážu tě zlomit. Nepřicházím na zavolání, ale vždy jsem poblíž. Jsem začátkem i koncem všeho. Co jsem? Nevím, co to zatím je, ale zkusím to rozluštit. Ahoj Filipe, jak se ti zatím daří? Velice skvěle, zrovna jsem si měl kartu. Skvělý, a řekneš nám, co máš? Ne. Škoda. Co si myslíš o téhle hře? Velice výborná. Jo, mi líto těch lidí, jsem měla jenom jednu. A třeba to vyměnil a měl zase jednu. Napodobně. Koho jsi třeba například porazil dneska? Jako porazil, že jsem ho zabil? Jakože to? Ne, jako třeba... Tak třeba... toho Jirku... No, Jirku. A ještě někoho? Já mu se vyhledávám souboje. Už jsi prohrál? Ne. Ještě ne?
Ne. Tak se tě bojím. Boj se. Vidíte se kratičky? Ne. Tajně. A tady vidíte druhý. A tady? Tak, asi naschledanou. Tak a tady můžeme vidět hráče, kteří byli vyřazeni dřív, jak nám krásně staví domeček. Můžete nám dát menší house tour? Popište nám, co je v tom domečku. Máme tady velmi dlouhou chodbu dozadu a to je taková velká místnost tam. Vypadá velice útulně. Tak a tady ještě máme výběr všech příšerek, co dneska děti měly. A do zpráviček se s vámi loučí tým.